Takže čus, dneska jdeme hrát 1-1, já a veterán Radek. Budeme hrát do 3 bodů, všechno je za bod a jdeme na to. On to tam dá, ty. Tak dej už něco. Ej! Je to vypadlo. Oj! Ježiši! Ty co ti je? Dneska jste viděli všechno. Viděli jste střelu z dálky, silový nájezd, fadeaway, všechno, co si chcete přát od pořádného basketbalisty. Hele, bank.